Dneska se opět podíváme na Pet Simulator X, no a dneska je konečně čas na update, 14 dní uteklo jako voda a my tady máme update part 3 velkého letního eventu, no a v dnešním videíku se dozvíte informace, spekulace a líky, které by právě mohly být v tady tom eventu a které by se mohly stát součástí dnešního updateu. Update bude teda dneska 8.7. v 18.00, no a hned první věc, o který si musíme říct, tak je to, že klasicky, kdo bude jednu minutu před updatem online, tak dostane zdarma update hype gift, kde vám může padnout nějaká eventka, nebo ho můžete prodat za docela dobrý gemy, a nebo dokonce i huge, no a taky pravděpodobně 30 minut po updateu bude novej scavenger egg hunt, kde zase budeme hledat 3 vajíčka a bude tam šance na to, že nám padne huge. Každopádně každý si z tady to eventu odnese minimálně 3 event pety, mělo by to tak být, i když už tady odpočet nebyl, protože u minulého updateu to tak bylo, no a já tady ty vajíčka budu samozřejmě hledat na streamu, takže kdo budete na streamu, neměl byste to prošvihnout, plus toho uděláme short, no a taky samozřejmě v summer eventu se nám otevře part 3, což znamená celá tady ta třetí lokace, poslední part tady toho letního eventu, otevřou se nám tady ty 3 nový vajíčka, no a v tady těch 3 nových vajíčkách by mělo být hned několik petů, mělo by to být Cat Sand Castle, Dog Sand Castle, Gecko Summer, Fish Bucket, Turtle Bucket, no a taky Angel Summer, no a ty vajíčka by se měly jmenovat Egg Sand Castle, Egg Palm, Egg Sunny, no a nově je líknutý i tady to vajíčko, který by mělo být v dalším Sand Castle eventu, pravděpodobně to bude podobný event, jako byl vlastně předtím, když tam padala ta Pineapple Catka, ale to se dozvíme dneska v updateu, no a bylo líknutých spoustu huges, který teď vidíte na obrazovce a vůbec nechápu, kde všichni tady ty hugeové by mohly být. Každopádně je to asi příprava i do budoucna a je to taky příprava určitě na nějaký ty nový season hračky, o kterých si povíme ještě v dnešním videíku. Je likrutej Huge White Shark, Huge Shark, Huge Shadow Griffin, Huge Sandcastle Kitka, která pravděpodobně bude v tom novém Sandcastle eventu a možná taky samozřejmě i tady v posledním vajíčku. No a taky máme likrutou Huge Musket Owl, máme likrutýho Huge Huskyho, je likrutá Huge Fox, je likrutej Huge Fairy, Huge Dove, Huge Cow, Huge Bear a taky máme třeba likrutou Huge Balloon Monkey, takže konečně bude mít Balloon Monkey jako bohušku, je taky likrutá Huge Angel Catka, no a nově je taky likrutej novej Titanic a to je Titanic Purari. Vůbec nechápu, co to je za Titanica, každopádně teď se podívejte na gameplay toho Titanica, jak za něj hrajou přímo v Pet Simulatoru X a kámo, tady ten Titanic podle mě měl být spíš na Aprila, podle mě se vůbec nehodí, každopádně trošičku by mi zapadalo do dalších líků, který jsou líknutý, protože jsou líknutý nový arcade peti a to je Cat Arcade, Dog Arcade a Dragon Arcade, no a taky Huge Arcade Cat, no a tady ty peti půjdou pravděpodobně získat v nový klo mašině. Klo mašina je takový ten stroj, který znáte z poutí nebo byl někdy v obchodních centrech, kde máte takovou ruku a ta ruka chytá plišáky nebo nějaký věci a snaží se hodit do ty díry, aby vám vypadly. No a tady ta klo mašina už byla leaknutá i Big Games a měla by být pravděpodobně v Pet Simulatoru X už v dnešním updateu. Jsou leaknutý taky arcade vajíčka, který pravděpodobně budou souviset s celým novým arcade světem, no a taky jsou leaknutý i arcade coiny, no a údajně by celá tady ta arcade mašina, ten arcade svět měl být free to play, to znamená, že tam nebudete muset utrácet robuxy, abyste mohli získat třeba to použití toho arcade stroje, no a spíš by se mi hodilo do tady té arcade mašiny, do tady toho arcade světa, to Titanic Purari, protože Titanic Purari prostě je autíčko, který byste tam taky mohli vzít a hodit do toho, bude to zajímavý, těším se hrozně na to a jsem zvědavej, jak celkově tady ten arcade svět udělají, jestli arcade svět bude jakože tady part 3, ale nemyslím si, že to bude jako part 3, protože jsou líknutý i teleporty a právě v těch teleportech je to arcade svět a taky to léto, no a vlastně tady máme summer event, máme tady spawn world, fantasy world, no a tady bychom měli mít právě arcade svět a ještě je tam líknutý nějaký obrázek jakoby na summer svět, je tam líknutý jeden z těch hugeů, který jsme si ukazovali, takže bude to extrémně zajímavý, navíc víme to, že by mělo být Titanic Cat free to play, ale to mi tam vůbec nezapadá do celého tady toho updateu, protože
spíš by mi tam zapadalo, jak jsem říkal, to Titanic Purary, který by mohlo být v té klomašině jako free to play Titanic. Každopádně to uvidíme, už se na tady ten update extrémně těším. No a taky jsou už líknutý season 2 hračky, který teďko vidíte na pozadí, a je to třeba Payrod, Cyborg Dog, Rainbow Dolphin, nebo je tam Husky a další. Taky jsou líknutý season 2 Mystery Vajíčka, no a v tady těch Mystery Vajíčkách tak byste měli dostávat jakože vždycky nějakou Mystery hračku, plus u nich bude kód, který si zadáte do redeemu, no a dostanete ty líknutý season 2 gifty. Ty season 2 gifty už máte dokonce i na Trading Plaze a už jsou líknutý hrozně dlouho, měly by vyjít snad za měsíc maximálně, ale někde se spekuluje, že by mohli vyjít už v neděli, což znamená zítra 9.7. a nebo taky toho 9.7. by mohli vyjít noví huge plišáci, a nebo možná vyjde Titanic Purary a free to play bude fakt ta Titanic ketka, to samozřejmě ještě nevíme. Každopádně, když si dáte tady do toho terminálu season 2, tak tady už máte ty season 2 gifty, no a právě ty by měly obsahovat ty hračky a ty season 2 mystery vajíčka. No a třeba v tady tom mythical giftu máte prostě 100% šanci na huge, a ty hugeové jsou fakt pěkný, tak jsem na to zvědavej, a hlavně jsem zvědavej, jaká bude cena, jak se budou prodávat. Tady u nás v Čechách, v Evropě je pravděpodobně nekoupíme, ale v zahraničí se budou normálně prodávat prostě ve stáncích, budou se prodávat v různých hračkářstvích, budou se prodávat na internetu, takže jsem na to zvědavej, jak se bude pohybovat cena tady těch giftů a jestli třeba náhodou nestoupne cena season 2 giftů. Uvidíme samozřejmě, co se taky stane s ekonomikou Pet Simulatoru X v tady tom updateu, protože těch gemů je v oběhu čím dál tím víc. Máme spoustu gemů, který lidi nafarmí nejenom v daycareu, nejenom tady za ty odměny, ale i třeba pořád v Diamond Mineu. No a někde se spekuluje, že ta Titanic ketka by mohla být právě za gemy a za vajíčko, který bude stát třeba 1-2 miliony gemů, což kdybyste otvírali po 8 vajíčkách, tak by ty gemy z toho oběhu ubývaly fakt extrémně a mohlo by to znamenat i pokles cen právě huges. Já mám tady u sebe jeden triod, který před updatem utrácet nebudu, nechám si ho schválně po updateu a uvidíme, jestli po updateu budu schopný koupit něco za nějaký rozumný gemy. Třeba dokonce budu schopný získat i za nějaký rozumný gemy nějaký mega vzácný pety a budeme na to moc udělat nějaký velký profity. Pravděpodobně taky to, že je leaknutý vlastně nový event Sandcastle vajíčko, nový arcade event, tak znamená, že už možná nepůjde získat pufferfishka, a nebo se ty eventy budou střídat, že bude prostě každý 2 hodiny nějaký event, jednou bude Sandcastle event, jednou bude ten event s tou pufferfishkou. Každopádně těch pufferfishek je jenom 2200 a jejich hodnota je obrovská, a kdyby už nešla získat, tak si myslím, že na ní i v budoucnu udělám profit. Trošku mě teďko mrzí, že jsem tady tu huge golden pufferfish, která mi padla, neprodal, protože ta její hodnota klesla skoro o polovinu. Každopádně mám to jako vzpomínku na videjko a na první huge, kterýho jsem viděl, že mi padnou z vajíčka přímo na obrazovce. Jinak taky není moc dropnutých těch tiky do minusu. Těch tiky do minusu, když se podíváme do indexu, tak je taky mega málo, takže možná by se třeba i vyplatilo zainvestovat do jednoho tiky do minuse, ale já osobně bych počkal až spíš po updateu, jejich jenom 1900. No a Butterfly to furt ukazuje, že jich není 500, což je extrémně divný, ale doufám, že to je jenom bug, že jich 500 je, a hlavně doufám, že u té Huge Butterfly ji nepřidají zpátky do hry, protože kdyby přidali Huge Butterfly zpátky do hry, tak ta Huge Butterfly by mega klesla na ceně, tak doufám, že udělají třeba nějaký takový vajíčko, jako bylo u té Huge Butterfly, a dají tam třeba omezení 1000 Titaniků a dají tam prostě Titanika místo právě toho Huge a bude stát taky gemy, to si myslím, že by extrémně pomohlo. Každopádně to se všechno dozvíme v dnešním updateu. Já doufám, že na ten update budete u mě na streamu, bude dneska dlouhej Pet Simulator X stream, budeme tam řešit všechny věci, budeme tam dělat soutěže, no a budeme samozřejmě koukat na Joshe, budeme koukat na líky, většinou je líknutej dev blog na internetu ještě předtím, než vydá Josh video, takže na to se všechno podíváme. Určitě budu hrozně moc rád za každý jeden palec nahoru, nezapomínejte na to, fakt je to pro mě velká podpora, zkontrolujte si odběr, zkontrolujte si zvonec, ať neprošvihnete žádný další videjko, ať žádný další stream.
V popisku najdete odkaz na náš merch, takže kdybyste mě chtěli podpořit, můžete koupit merch. Je tam odkaz na Robloxový merch, pokud byste chtěli být takovýhle frajer. A nově je tam taky odkaz na Auzu, takže kdybyste kupovali něco na Auze nebo vaše rodiče, prokliknete se přes ten odkaz, můžete mě zdarma podpořit. Díky všem členům, díky všem donatorům, podívejte se na ostatní videjka a těším se na vás u dalšího videjka nebo dneska na streamu s updateu. Čau, čau!